4 různé střelce dnes zaznamenala Viktoria Plzeň v utkání proti Malcké Kříži a jedním z nich Pavel Šulc. Pavle, pojďme od začátku toho utkání, jak se sluší a patří. Vy jste gol dali velmi brzy. Dali jste na slova Tomáše Chorého, že je potřeba přesně tohle udělat, protože on jak je velký, tak člověk si asi hodně rozmyslí, jestli ho poslechne nebo ne. No, já bych řekl, že určitě. Chtěli jsme hrát hodně balony do vápna, dělat ty záběhy za tu obranu, což bych řekl, že se nám dařilo. Už v tom prvním poločase bych řekl, že to mohlo být třeba 4-0, škoda, že tam víc těch golů nepadlo. Překvapilo vás, jak slabá byla Kříža, hlavně co se týče obrany? Já nevím, jestli překvapilo, je to prostě zápas konferenční ligy, prostě šli jsme do toho na 100% a vyplatilo se nám to. Co se týče vašeho gólu, hodně prostoru vám tam nechali malčtí hráči. Jo, tak já bych řekl, že oni se hlavně zaměřovali na Hejdise, protože vlastně ten tam byl přede mnou. Já jsem na něj zakřičel, mě to pustí, Hejdis dobře uhnul a já jsem se na to připravoval asi tak 2 vteřiny a naštěstí mi to nikdo nesebral a trefil jsem to do brány. No. 4-0, je to hodně příznivý výsledek pro odvetu, ale teď neusnout na Vavřínech? Určitě, máme v neděli další zápas, ligový zápas, musíme zvládnout i ten a příští týden do té odvety taky zase jít na 100%. Všiml jsem si, že jste tady teď mával, ukazoval Včko někam do publika, na koho to bylo? Na kamarády, tamhle stojí, takže jsem rád, že tady byli a děkuju jim. Dnes se bude dobře usínat. Určitě. Děkuju za rozhovor. Já děkuju.